Ňupis. Ještě Šimon ti bude chcát. Šimon, pojď se jí chcát nejdřív. No jo. Si to pořizovala. No jo. No jo. No jo. Šimonu, nejdeš na to. Ať. Čurat. Jo, ale na ty, to je výcvik. Všimněte si. Šimon, dobrý. To jsou holky, viď? No pojď sem, honem. Pojď, ty jsi šel s nám se družit, viď?